A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Štěpán Kozub. Štěpán Kozub, kdybyste náhodou někdo nevěděli, není jen herec, ale teďko začíná i psát, zpívat. Jste se pustil do takového širokého spektra tvorby? Trošku, no, jako jo. Dajte jo. Si na to pozor. Dávám, děkuju. Ne, tak ono, myslím, že někdy se tak trošku rozprostřed člověk. Chápu. Jo, ale tak já zpívám už jako třeba 3 roky. Jo, až takhle dlouho. No, že už fakt mám jako odžito trochu. Tak to já nevěděl, že je to takhle dlouho. Je to dlouho. Ale knížka to je takový ten, ta forma rozhovoru, že jo? No, ano, to já ještě. Pro vás mám tu knížku samozřejmě. Ano, to je knížka, která já jsem ji úplně jako nenapsal já. Ano, dělal ji s váma někdo? Byl jsem osloven, jestli by o mě mohli napsat knížku. Ano. Tak tahle ještě není úplně kompletní, chybí tam asi 13 fotek a není tam tvrdá vazba, tak se mám i takže přes. Je pro mě dobrá jako. Jo, čili byste mi přinesl návrh na knížku, ne. Ale zase tam mám od vás věnování, to mám moc rád, děkuju, to jste hodnej. No, je to bulharsky, tak snad si to užije. Tak to jste moc hodnej. Prosím vás, a Štěpán, jak se máte? Já jsem tady viděl titulky vážným zdravotním stavem a nemocný Kozub a Kozub grogy. A... Jo, jo. Taky jsem to četl. Taky. Mm. Já samozřejmě jsem rezervovaný k těm titulkům. Ale tak vy jste byl město chřipku aspoň nebo něco? No, měl jsem na plicích takový zánět, jakoby. Jo. Já jsem astmatik od dětství, takže prostě s tím trochu bojuju. A chytil jsem takový plicní záchvat, no a pak mě odvezla sanitka, představil se mi pan doktor, že to je pan doktor Menšík. Aha. Což jsem si říkal, a už jdou pro mě, že to je jako, už je to tady. Jo, že už jsou tam kolegové, no, jako. No, tak mi švihl do ramene kortikoidy. Si představujete takový idylický příchod trošičku, do nebe, no. Tak jako astmatik astmatikovi. Tak mi řekl, je mi to takové trapné, pane Kozu, vím, že nemůžete dýchat, ale řekněte vtip. Tak jsem tam sanice poslal 2 fóry, on mi dal kortikoidy a dobrý. A bylo dobrý. Jo, dobrý. No a prosím vás, vy máte ten comedy klub nebo club? Jo, Comedy Club jsem otevřel. Comedy Club v Ostravě. Ano, ano, takový jako komorní prostor, kde děláme humor, no. No, jako srandu. Jakoby srandu, no. Někdy i humor, my to tak jako střídáme, že prostě... Na co máte chuť? No, jsme avantgardnější. A podle diváků? No, jestli no. Humor nebo smích. No, tak to jste si založil ke své radosti. Ano, já jsem tak jako 5 let o tom přemýšlel, nikomu jsem to moc jako neříkal. A pak jsem si říkal, tak já už bych to teď otevřel a zase se mě chce půjčovat někde peníze, tak jsem si je chtěl vydělat. Tak jsem si je vydělal a pak jsem to zainvestoval a teď do to toho. Je. No. No a vy to taky řídíte nebo máte na to někoho? To je totiž jako tam nepříjemná taková část. Je, protože já jsem poprvé v životě začal chodit na porady týmu. No, to je strašné. To je něco nechutného. Jako. To je strašné. Porada vůbec, sama o sobě. Než se dostaneme k tomu, co i doma je porada hrozná. No, to Já na ty porady nechodím. A teď jsem musel začít, tak než jsme se dostali k problému, tak jsem si musel vyslechnout, že někdo nebyl na dovolené, protože byl furt tady. No, takže já jsem tam mám takový tým kolem sebe lidí, kteří to provozují, a já to tak jenom jako spolstálý kontroluju. A vystupujete. Ano, ano. No pak jsem koukal, to jsem si říkal, že jste na to přišel, protože si rád odpočnete někde v samotě, někde v tom vašem domku s babičkou, nebo kde, někde u Ostravy říkáte, nebo na kraji Ostravy, že tam jste na zahrádce, jsem koukal. Jo, tak já mám domeček takový, jsme se bavili minule, jak jsem tady byl, že nemám ten plot na lidi, aby se toho nemohli dotýkat, že bych jo, ten elektrický. Jim dal šoky, že to nejde. Tak jsem to tam dal nakonec, po tom našem odvysílání a jde to. No, je to účinné. Ráno to uklidíte a to je zametu. To dobrý, jo. Já do přijet, 4. No, tak já tam zahrádku a tam žiju já v jednom domečku a vedle v jednom domečku kousek hned vedle moje maminka. Maminka. Vlastně. No, takže jsme tam tak jako... Tam no, ale ono tohle jste začal cítit jako důležitý, že jo? Jo, tam mám pole. A klid a hlavu. A klid, no, a nikdo mě neotravuje, to je dobré. A nezírají na vás? Ne, vůbec ne. No. Tam jsou srnky a tak, jako ty čumí, ale to neřeším, jo. No. Nechtějí selfiečka, tady ty blbosti, no. No, ale já posledně přijel, tam byli 3. Bavili se spolu a když jsem přijel, tak si myslel, že se leknou, přijel člověk, lovec, predátor a oni udělali takový, no a zase mluvili dál.
já jsem s tím měl takový dojem, to je jenom Kraus, nic se neděje. Jasně, tak to byl nějaký arrogantní vrch. No, jo. Ne, to jsou takový tři, oni jsou tam delší dobu a už mě asi znají. Ale cítíte to jako potřebu důležitou, ne? Úplně. No. Dokonce jsem udělal takovou tu českou věc, že jsem si postavil bazén. Takže já tam skáču normálně do té vody a cítím se jako u moře trochu, no. No, my máme nejvíc bazénů v Evropě. Já jsem to právě četl, no. Což je tím, že nemáme moře, čili my jsme si ho vytvořili po zahradě. Ano, ano. Já tam občas dám i trochu soli pro pocit, jako. A kdyby se, no, a kdyby se Češi domluvili a propojili ty bazény, tak máme moře. Tak a máme Středozemní. Ano, ano, ano. Já jenom, jak jste tady na začátku říkal, s těma pohledama, no, že se nesmíme dívat na holky moc, jako. No ne, oni říkají, že zírání je taky obtěžování, že to podle nějaký mezinárodní úmluvy, no, ale to kvalifikuje vždycky nějaká skupina lidí, která, no, je přesvědčená, že jejich pravda je jednoznačná. No to, to, to. No a já už jsem se tady během večera třeba na tři podíval, tak po mně půjdu bručet. Já se strašně omlouvám. No to ale vy nepůjdete bručet, oni zrušejí ten pořad. Tak pardon. Tak rád jsem vás viděl. Řekli, že byl zneužitej na zírání. Ne, ale já jsem se dokonce tomu tak věnoval, že oni říkají, přečtěte si zážitky našich kolegyň, kteří to zažili. A ta jedna třeba říká, seděla jsem ve vlaku, ten chlap seděl ve vagóně na druhé straně a koukal skrz okna, on koukal, jako když kouká skrze mě, až mě bylo zle, takže si šla sednout jinam. A já si říkám, ale třeba mu řekla žena, že s ním skončila, nebo no, ho vyhodili z práce, tak no, on nepřítomně kouká před sebe, no, neví, čí je, a ty si z toho uděláš, že jako s ním jako cvičej půdy, nebo co? No to a taky, mi, ne, to taky mi, ten pohled přece se těžko identifikuje. Jako, co je ten obtěžující pohled? No, že? Tak já s tímhle ksichtem v podstatě... To každý vlastně mám pohled. No, no. Jakýkoliv jsem, vaše kouknutí... Už je problém, jako problém. No. No, já s tím ksichtem to nemám lepší. No tak víte. No. My jsme dva zírající, no, jako obtěžovatele. No, Bůh ví, co ty srnky tehdy řešili, když... Napadlo mě, že jedna řekla, ty zase zírá. No, no. No ne, tak to je jedna věc. Druhá věc je, podívejte, oni v té jaksi kampani sdělujou, že čím dál více v Praze objevuje v dopravě sebeukájení u mužů. Aha. No to bude přibývat. Jo. Protože dneska ten sex pro chlapa je krajní nebezpečí. Ta žena je, řekne, že před 7 lety mu nedala souhlas. Ano. A on jde k soudu. No jasně. Takže pokud si nedává porno nebo něco takového, tak dojde k sebeukájení, čili toho bude přibývat. Protože no, to je tak riskantní sex, je tak riskantní oblast. No a na to se nabalují další věci. Jestli bude přibývat masturbace, no, ve veřejných prostředcích dopravních? Budou možná kolektivní masturbace. A bude víc tramvají a ne... Takhle. Jakmile ty masturbující budou ve většině, tak dosáhnou vítězství. To jo. Že budou řvát na ty druhý. Na co čekáš? No. Jseš ve vlečňáku, ne? A ten je pro nás. No, no? Kdo ho není, no, kdo ne, nehoní s náma, není, honí proti nám? No, honí proti nám. No. Kdo není hoden, není nás hoden. Ano, ano. Ale jako, já bych to neslučoval s tím, že samozřejmě ženy se nesmí nikdo dotknout. Ne, to ne, to jasné. Ani v nejmenší. Ne. Ale jako dostat se až k pohledům, a věřím, že může být nějaký, který se na vás dívá a funí přitom, no, no tak dobře, jak to někdo odvede. Jo. Je to nějaký úchyla nebo nevychovanec, ale jako říkat, obtěžujete pohledem, to znamená, že bychom všichni vždycky, když se objeví žena v tramvaji, tak... Ano, ano. A pak bych takhle vystupoval, no, taky. A... No. Najednou zjistili jste na Pavláku a chtěl jste jet až na Vinohrady. No. To je komplikace. Nebo byste někde byl, jednal, přišla by žena, bych, pardon. Čili obviněn, protože je muž. Ano, to... ano, ano, přesně tak. Tak to nejde. A hlavně dneska nevíte, jestli to je muž. To jsou takové už jako... Takhle. To je stav ke dni. Ano, stav ke dni. Dnešnímu dni muž, zítra a... uvidíme. Třeba no, okap. Zítra může být okap. Když bude... Oka. Může. No, může. Můžete se definovat jako, co chcete. Kdybyste mi řekl, já nejsem Honza, já už jsem dneska konvička, tak já se vás musím ptát, jak se vám zalívalo. Musím dělat, že je to normální. Respektovat. Respektovat vás a jako konev. Já ano, vám řeknu, že mám prostě, že to vyplynulo z mýho zalévacího pocitu. No. Že jsem měl pocit, že ze mě něco proudí. Tak. A proto jsem konvička. No, no jasně. No. Ale tak musí se to přijmout. Podívejte, tam jsme úplně, někomu udělalo z nás špatně. No.
Jo. Prej jsou v pohodě. No takhle, v pohodě. Kam šli a co tam jdou dělat? Hele? Co? Tak řekl, jsme v pohodě, to bylo takový divný, ne? Nevím, koho uklidňovali, jestli nás nebo sebe, ale... Ne, oni šli spolu dva chlapy, aby byli klidní, no. Jako... A zase, jak víte, že to byli chlapy? Vy jste tak... Ne, tak... Podle starý módy. Jo, no. Podle starých vzorů to bývali... Takhle bývávali chlapy. Ano, no, takhle... Ano, viděl jsem fotky nějaké, ale... mně se tohle děje často, že někdo odchází, takže mi už to přišlo přirozené, ale to není můj večer. To zvyklo. No to patří k té době. No a co vy ve vašem soukromí, tam žijete taky konzervativně? Docela jo, no. Jo. Řekl bych, že jo. Tak ono moc ten čas ani na to soukromí bych řekl opravdu není, no. Jako, teď už moc ne, no. Hmm. Ale mám dcerku, tak s tou se snažím být co nejvíc to jde. Ale prostě té práce hodně. Tohle zabralo dost času, ta knížka. A koncerty, jak už jsme se bavili, že trochu dělám do té hudby, že jsem se tak jako rozstřelil na více stran. No a ten klub, tak já jsem dost jako... No to chápu, tak toho máte hodně. Ale a... baví mě to, já to jako dělám rád, no. Ne, a dokud jste v plné síle, tak to můžete a ono si pak uvidíte, co vás toho baví nejvíc a tomu se budete věnovat víc a něčemu trošku míň. Dcerka povyroste, no. Teda dcerka zatím. Zatím, no, teď já ji nikam nesměřuju. Zatím. To jí nemusíte směřovat, ona vám pak oznámí. No, já jí nekupuju ani šatičky, ona chodí v neoprénu, aby měla jako... Nechte jí zatím neutrální. No, lidi. No. A mohla by čekat doma ve skříni zatím, než se nějak rozhodne. A pak se uvidí, půjde prostě jenom jednou cestu, aby nějak neváhala. Ne? Ale já vám řeknu, zrovna jsme narazili na ty děti, tak jakoby já jsem byl s mou dcerou, a to je neuvěřitelné, u doktora, protože měla horečku, jo, v Ostravě u doktora, což je vždycky takové trošičku, že člověk neví, jestli jde k doktorovi, nebo už na poslední jako rozloučení. Takže já jsem, ne, a už jsme, Ježíš, jsme napojení, už to někdo... A teď jsem šel, a ona má fakt horečky, a teď jsem zaťukal na ty dveře na tom dětském oddělení a vylezla sestřička, taková jako, že hodně jakoby přinaštvaná, a udělala na mě, no co je, tak herec, tak asi se všichni zblázníme, ne? Půjdete do řady. A tam nikdo nebyl. Tak já jsem si vytvořil imaginární frontu. A Aneška říká, tatínku, co to dělám? A já říkám, nevím, zeptám se pána přede mnou. No ale tak, Štěpáne, daří se vám dobře. Tohle, co jsme probrali, to patří k životu. Na tohle se rád podívám. No a vám teďko začne sezóna, nebo už začala? Už začala, už děláme stand-upy, děláme v klubu, už začíná divadlo pomaličku. Tohle jsme teď, tuhle knížku zrovna teď, jako už jde do finále 25. 9. jde úplně do světa. Mm-hmm. Teď je v předprodeji a mě už začíná sezóna, začínáme dělat divadlo, humor, alegraci. No podle toho, jak se nám chce. Jak se chce a jaký přijdou lidi. Ano, tak... ale musím říct, že chodí, jako lidi jsou... V drtivé většině jsou ti lidi velmi dobře nalazení na ten humor, který děláme. Štěpán Kozub! Štěpáne, já jsem vám tady nenalil ani... Jo, já děkuju. Vodu. Děkuji vám. Nemáte zač?